Jak kohout napálil lišku. Žila jednou jedna stařenka a ta měla kohouta. Měl jenom jedno oko, celý byl nějak nakřivo, ale takový rváč a výtržník, že byste mu na celém světě nenašli rovného. Doma se neměl s kým prát a proto ustavičně brousil na cizí dvory. Jak uviděl kuřátko, hned za ním. Když se pustil do slepice, peří jen lítalo. A když se potkal s kohoutem, byl z toho boj podle všech kohoutích pravidel. Všechny ten jedno očka dopaloval, ale jen si s ním něco zkus. Hned začal na celé hrdlo. Nesahej na mě, ani se mě nedotýkej. Já nejsem z vašeho dvora, já nejsem váš kohout, jsem stařenčin. A klidil se z čerstva k stařenčině chalupě. I stařenka už měla kohouta dost. Nebylo dne, aby k ní neběhaly sousedky. Skroť toho svého rváče, div mému kotěti oči nevykloval, křičí ta první. Tvůj kohout mi vyplašil kvočnu z vajec, stěžuje si druhá. A třetí div nepláče. Přilétl ten tvůj jedno očka, rozehnal mi kuřata, zvrhl krmítko a rozlil vodu. Nakonec to stařenka už nevydržela a řekla kohoutovi. Běž si kam chceš, ať po tobě není ani památky na mém dvoře. Kohout se urazil. Tak já tedy půjdu. Myslíš, že bez tebe nebudu živ? A začal žít sám pro sebe. Ve dne se potloukal po celé vesnici, kloval zrníčka a v noci spal ve stohu sena. Jednou na úsvitě si vyšla liška na lov. Uviděla na poli stoh sena a ve stohu kohouta. Zaradovala se náramně, popadla kohouta a honem s ním do lesa ke svému brlohu. Stařenčin soused vláčel právě své políčko. Vidí, jak kolem běží liška a nese v zubech kohouta. Soused zdvihl hůl a za liškou. Pustíš, křičel, pustíš toho kohouta? Tu stočil vykutálený kohout na lišku své jediné oko a povídá. Ty to strpíš, liško? Vždyť ten sedláček strká nos do cizích věcí. Já nejsem jeho kohout, jsem stařenčin. Liška se už chtěla zastavit a zavolat na sedláčka, ale rozmyslela si to a běžela dál. Ale stařenčin soused pořád za ní. Dáš sem toho kohouta, kmotro pálená, dáš ho sem? A kohout také nemlčí. Liško, liško, nadává ti a ty jsi sticha, že on dostal na mne zálusk, na cizího kohouta. To už liška nevydržela, otočila se k stařenčinu sousedu a začala mu vyhrávat. Co ty ses na mne přilepil? Proč se pleteš do cizích věcí? To přece není tvůj kohout, je stařenčin. Nejdřív se starej o své slepice a kohouty a pak teprve pokřikuj na nás, poctivé lišky. Tak se rozpálila ve svém vyhrávání, že se ani nemohla zastavit. A když si konečně vzpomněla na kohouta a ohlédla se po něm, byl už dávno ten tam. Lidé na poli se mohli strhat smíchy. Vyda ho kohouta, jak si udělal z lišky dobrý den. Milá liška se urazila a zapřísáhla se, že už nikdy nebude s lidmi mluvit. Od těch dob, jak liška uvidí člověka, otočí hlavu jinam a utíká pryč. Pokud se vám čtení líbilo a stojíte o další, nezapomeňte kliknout na like, tlačítko odebírat dole pod videem a pokud chcete být informováni o každém novém příspěvku, zmáčkněte také na zvoneček.